Hello, you fool, I love you. Come on, join the joyride. I hit the road out of nowhere, had to jump in my car, be a rider in a love game, following the stars. Don't need a book of wisdom, I get no money talk at all. She has a train going downtown, she's got a club on the moon, and she's telling all her secrets in a wonderful balloon. She's the heart of the fun fair. She got me whistling. Velkému teplu, aby nebyly úrazy z velkého tepla. Jsem rád, že nevím nic. Dneska vám nic neřeknu k tomu asi. Tak na zápas jsem natěšená, trošku nervózní. Ale letos jsem se přijel pokusit obhájit loňské vítězství. Tak doufám, že na turnaj jsem dobře připravená, byla jsem si zahrát minulý týden. A jsi zadejchaný. No jo, moc jsem toho neodehrál, co ti budu povídat za 3 týdny, takže ale je to takový, jakoby, žrou z toho, co umím, no. Ale výkon? Tak můj druhý zápas, no byl to trošku lepší, ale každopádně lepší soupeř, když jsem prohrál ve 3 setech, tak už prakticky v tom třetím jsem neměl moc co hrát. Vyhlídky Valči-Vachkový nejsem schopen odhadnout. Teď jsme se vrátili ze Štvanice. Ale teď jsem tady na Ačku, na domácím Ačkem turnaj a těším se, až si budu moct zahrát svůj zápas. Měli jsme tady v soutěži Anetku Gabrielovou, která docela překvapivě, ale myslím, že to je dobře, že jedno kolo vyhrála. Včera jako další Verča Šprojcerová, která vlastně ani netrénuje, je to spíš už napůl trenérka, ale musím říct, že odehrála solidní zápas, prostě klasicky, bez nějakého stresu a hrála fakt dobře. No a poslední je Želízka Fohní, který jsou teda v soutěži. Terka Vajsejtlová, tak to je taková standardní hráčka, která včera vyhrála. No a pak tady máme teda hlavně Valču Vachkovou, která včera vyhrála, že soupeřka, já nevím ani proč, ona to krečovala potom za stavu 0-5. Valča se Za stavu 5-4-40 ve třetím setu jsem se teda trošku znervóznila, začala jsem se lehce klepat a potom...